Opět se podíváme na BIM trošku z jiného pohledu. Teď bychom se rádi podívali na BIM z pohledu investora. Tady v Ostravě se navrhuje, připravuje projekt nové budovy ekonomické fakulty a já jsem rád, že naše pozvání přijal Michal Faltejsek z Vysoké školy báňské, člověk, který nás seznámí se zkušenostmi při navrhování tady tohoto objektu. Poprosím, vezměte si mikrofon a je to vaše. Mikrofony dezinfikujeme, takže k přenosu nemůže dojít ani přes mikrofon. Děkuju. Dobrý den, vážení přátelé. Mé jméno je Michal Faltejsek a zastupuji tady Vysokou školu báňskou technickou univerzitu Ostrava. Když se podívám ještě jednou na ten nadpis, tak já nejsem investor, jedna kapsa prázdná, druhá vysypaná, já jsem obyčejný kluk z Orlických hor, ale tak jak už tam nějakou tu dobu, nějaký pátek na té naší univerzitě, ten BIM tlačíme kupředu tu kárku, tak bychom se tady s tím rádi seznámili, nebo vás seznámili s tím, jak vlastně to tam u nás ten BIM tlačíme. Primárně tedy by se mělo jednat o tu ekonomickou fakultu, nicméně my ten BIM tam děláme v mnohem širším hledisku, snažíme se to realizovat i u těch stávajících staveb. Ekonomická fakulta jako taková, nebo nová budova ekonomické fakulty jako taková je zajímavá tím, že v podstatě jsme se rozhodli tam ten BIM realizovat od samého začátku až do nějakého konce, který je dneska v nedohlednu. Ekonomická fakulta dneska ještě pořád je v centru Ostravy, budova ekonomické fakulty na Sokolské třídě, ale chceme ji vlastně přesunout do areálu, do kampusu univerzity mezi ostatní fakulty, tak aby tam zapadla. Tohle je v podstatě areál v Porubě. Kdo z vás to tam zná, byl tam, tak budoucí umístění samotné fakulty je mezi kruhovkou, tedy budovou C, a fakultou elektrotechniky informatiky. Jak jsem říkal, rozhodli jsme se ten BIM tam v podstatě rozjet od A do Z, jak já říkám, od Andulky po Žížalu, hrajeme si s objekty, čili opravdu už u veřejné zakázky jsme si dali nějaké podmínky pro projektanta stavby, aby měl zkušenosti a reference v BIMu. Ta veřejná zakázka byla postavená tak, že v podstatě 60%, jenom v uvozovkách jenom 60% byla cena jako kritérium a 40% opravdu byly ty zkušenosti, reference v BIMu. Což si myslím, že je dobrý směr a mělo by se to tak realizovat častěji, že ta cena opravdu by neměl být ten jediný faktor u těch BIM zakázek KORT. Jako klasifikační systém jsme zvolili SNIM, určitými problémy jsme se při jeho realizaci setkali, nicméně jakoby pro nás asi to je v tu chvíli teďka dostačující. Já možná si dovolím takovou pohoršující poznámku za sebe, svůj subjektivní názor. Z mého pohledu ten klasifikační systém je možná trošku přeceňovaný, uvidíme do budoucna, až se s ním naučíme víc pracovat a dokážeme ho využívat, vytěžovat z něho ty data, třeba se to změní. Do dneška se ty stavby bez klasifikačního systému v ozovkách obešly, já to zase beru spíš teda z pohledu potom facility managementu, nicméně určitý užitek tam do budoucna bude zřejmě a je, akorát se s ním musíme naučit trošku lépe pracovat a vychytat ty mouchy kolem toho. Datový standard, mám poznámku univerzity, to je v podstatě opět s nějakým využitím datového standardu SNIMu, nicméně jsme si sedli chytré hlavy na univerzitě společně s facility managementem a dali jsme dohromady parametry, které oni budou potřebovat pro tu svoji budoucí správu, pro ten facility management, čili všechny ty údaje o prvcích, o stavbě, které oni ve finále budou potřebovat. Ten datový standard máme
tedy interní, je upravený dokonce tak, že u každého toho parametru máme informaci, jak často kdo z ní přijde do styku, nebo jak často kdo z ní bude s tou informací pracovat, jaká je jeho primární databáze, potom v rámci toho našeho komplexního BIMu budu o tom hovořit později v rámci tedy prezentace. Takže takový interní datový standard univerzity jsme si nadefinovali a na základě toho bychom v rámci teďka realizace chtěli ho plnit. Tak. Co mi asi sekl prezentér? Co nás tomu vede, abychom se vydali tou cestou BIMu? V podstatě prvním tím bodem může se zdát, a samozřejmě my do toho koše jako univerzita spadneme, tak je jistá povinnost přicházející z koncepcí 2022 pro všechny veřejné nadlimitní zakázky. Samozřejmě ekonomická fakulta svým rozsahem do toho koše pochopitelně spadne, ale i další stavby, budovy, rekonstrukce, které v rámci univerzity budeme realizovat. Nicméně to není ten důvod, proč jsme se tou cestou BIMu vydali a vydali bychom se i bez tohoto, co vlastně přichází od roku 2022. Je to jakýsi smysl, který v tom vidíme, i když samozřejmě spoustu úskalí a útrap to přináší, ale ty benefity, které v tom vidíme primárně, jsou pro nás stěžejní. Jedním z těch důvodů v podstatě, proč chceme ten BIM realizovat, je i tento obrázek, abychom se přesunuli v podstatě, a hodně se to prezentuje v rámci CDEčka, abychom se posunuli od té komunikace, řekněme, takové zakleté e-mailové a jakékoliv jiné k tomu jednotnému sdílenému datovému prostředí, potažmo tedy CDE, do budoucna nějaký facility management systém, abychom opravdu ty data jednotně standardizovaně měli pohromadě a kdokoliv do nich kdykoliv přistoupí, tak aby pracovali nad jedním živým modelem, nad jedním digitálním dvojčetem. Čili ta komunikace a spolupráce, aby byla v tuhle tu chvíli efektivnější. Tím finálním cílem, který samozřejmě realizujeme na univerzitě, tak je ten facility management, to je pro nás klíčové na základě právě toho datového standardu, který jsme si sestavili a všechny ty procesy facility managementu, abychom tam byli schopni nastartovat. Už třeba ve fázi realizace výstavby, kdy opravdu budeme schopni díky tomu, řekněme, realizovat stavbu BIMu, tak vyplnit ten datový standard a to už pro nás bude sloužit jako podklad pro ten facility management, ať už to jsou nějaké revize, ať už to je klíčové hospodářství, nějaká reaktivní, proaktivní údržba a tak dále a tak dále. Čili facility management je pro nás ten klíčový cíl a to si myslím, že by tak mělo být u všech staveb BIMu. Bohužel si myslím, že to tak stále pořád není, že spousta projektů BIM se prostě strčí po realizaci do šuplíku a je to škoda. Tím dalším cílem, proč jsme se vlastně tou cestou vydali, může být nějaké v uvozovkách garantované úspory nákladů, ta efektivita toho BIMu, kterou si člověk přečte v příručce, že díky tomu BIMu se dá ušetřit tolik a tolik procent. Když se na to podívám z tohohle pohledu, tak 20%, pokud to takhle budu brát, je na pořízení stavby, 80% na náklady v rámci provozu a údržby, tedy facility managementu, a ušetřil bych jedno jediné procento, tak se mi to v tu chvíli rozhodně vyplatí. I kdybych měl stavbu za 100 milionů, tak 400 milionů budu muset počítat v rámci provozu a údržby. V rámci univerzity máme provozní náklady, řekněme, kolem 100 milionů ročně. I kdyby nám ten plošný by měl ušetřit to jedno jediné procento, tak v tu chvíli to mělo smysl dělat. A jaký je aktuální stav tedy té ekonomické fakulty? V současné době definujeme BEP pro realizaci stavby, který tedy bude přílohou veřejné zakázky, výběrové řízení. Nějakým způsobem dodefinováváme podmínky datového standardu a jejich použití v rámci realizace stavby, tedy jak se to bude plnit, jakou formou a kdo do toho bude přistupovat, na jakém úložišti a tak podobně.
výběr dodavatele stavby a potom tedy nastavení těch podmínek spolupráce. Čili když se na to podívám v rámci toho životního cyklu stavby, první dvě fáze jsme zvládli, řekl bych, v tom BIMu zdatně. Jsme zhruba v tomhle bodě. Samozřejmě naším cílem je celý ten životní cyklus na ekonomické fakultě a dalších v rámci toho BIMu řešit. Pokud se na to podívám z toho komplexního BIMu, řekněme ND BIMu, tak 3D model samozřejmě máme, to je dneska už řekněme takový standard. Tím cílem pro nás je samozřejmě ten facility management, energetické hospodářství, 4D, 5D se ukáže teďka. Musím říct, že se nám i celkem zdatně podařilo nakombinovat i různé i konkurenční softwary, kteří vlastně při projektování stavby fungovaly. Stavební část byla naprojektována v softwaru Archicad, TZB potom v softwaru Autodesk Revit a i díky, řekněme, spolupráci a ochotě těch lidí to dokázalo fungovat. Jako CDE jsme v rámci ekonomické fakulty zvolili BIM 360 od Autodesku a více či méně jsme se v tom naučili fungovat a společně tedy s projektanty to CD využívat. Trable a úskalí, které nás v rámci toho BIM projektu potkali, zmíním dvě asi nejvýznamnější, nicméně podle mě ani jedna z nich není nepřekonatelná, je to jen otázka času. Tou první je, řekněme, software, který, ne že by neexistovaly softwary, které dneska už splní ty požadavky a podmínky, které by člověk očekával a tak, jak si představuje ten BIM, když si přečte různé příručky, ale potom zase z práce těch lidí s tím softwarem, naučit je v tom pracovat, využívat všechny ty funkcionality naplno, je dost obtížné. Určitá kompatibilita, IFC a tak dále, to tady asi nebudu zmiňovat, nicméně musím zase říct a vyzdvihnout, že jsme se s tím tak nějak poprali a i v rámci toho, že byly využity v podstatě dva konkurenční softwary, tak ten model dohromady je velmi zdařený. No a tím druhým problémem, to asi ještě nějaký čas potrvá všude asi, tak to jsou lidi, který prostě musíte v podstatě neustále přemlouvat, nebo přemlouvat, to je silné slovo, ale nějakým způsobem je motivovat k tomu, aby se dokázali, řekněme, v rámci toho change managementu překlopit do té BIM metodiky. Dárnou ukázkou toho jsou i metodiky třeba vydané agenturou ČAS, kdy první z nich v podstatě jsou o change managementu a to je ta cesta, kterou prostě člověk v rámci organizace musí jít, ať už to je nějaká pozice BIM manažera, BIM koordinátora a dalších lidí, takže je to prostě o těch lidech, ale i tohle si myslím je jeden problém, který je docela zdárně překonatelný v budoucnosti. Tak, trable a úskalí přeskočí, už pominu, v podstatě mnohem více tam výhod a benefitů, které bych spíš chtěl tedy vyzdvihnout. Ten hlavní z nich je v podstatě, a to, co od toho očekáváme, dosáhnout toho digitálního dvojčete té stavby. BIM jako takový z mého pohledu pro mě znamená, že vytvořím 3D model stavby, naplním ho informacemi, nějakým způsobem nastartuju facility management, ale to digitální dvojče je to všechno dál. To znamená v rámci životnosti stavby nějakých 60-70 let, aby opravdu ten digitální model, to dvojče, fungovalo a dokázalo být aktualizováno během toho života. Takže cokoliv se změní, tak aby opravdu se zaneslo do toho digitálního dvojčete. Jedinou cestou k tomu, dle mého názoru, je využití právě zase té bubliny a společného přístupu do jednoho modelu, kde se to právě bude udržovat všechno aktuální pod tím jedním modelem. Ať už to je tedy s využitím CAFM, tedy Facility Management Systému a CDE. Částečně to tady naznačil pan Minks, já si dovolím to jenom potvrdit větou od pana Bati, lidem myšlení, strojům dřinu, kdy opravdu ty softwary dneska už jsou na vysoké úrovni, akorát se musíme naučit nějakým způsobem efektivně využívat a to jsou potom cesty k tomu digitálnímu dvojčetí, tak aby opravdu v průběhu života stavby ten model fungoval a byl živý. A při nějaké další rekonstrukci, úpravě nebo na konci životnosti té stavby při demolici, abych opravdu mohl vytěžit ty informace aktuální a použít je.
Tak, teď se dostávám k té části našeho vnímání BIMu jako takového. Tyhle ty tři obláčky jsou pro nás teďka aktuálně BIM na univerzitě, tak jak my ho chápeme. Je to, řekněme tedy, nějaký facility management systém, jsou to ty naše modely a je to ekonomický systém, který je v rámci organizace asi neoddělitelnou součástí na univerzitě, tedy určitě. A až teprve propojením těchto tří databází pro nás vzniká ten komplexní BIM. To znamená, v rámci datového standardu, tak jak jsem ho popisoval na začátku, máme definované u každého parametru, v jaké databázi by ten parametr měl být zachován primárně, a když ty data budou mezi těmi systémy migrovat, tak aby vlastně nedošlo k nějakému přepisu ze špatných databází. Úplně jednoduchý příklad, například rozměr třeba okna má svoji primární databázi v modelu, protože je to grafická věc. Pokud jde o nějakou údržbu, správu, provoz, tak je to záležitost facility management systému. Pokud jde o nějaký číselník, označení místnosti, budovy, tak je to pochopitelně záležitost ekonomického systému. A ty data, tak jak jsme se dali dohromady, ty parametry datového standardu prostě jsou napříč všemi těmi systémy, a pokud chceme zachovat i tu myšlenku toho jednotného nějakého úložiště nebo toho sdílení, tak abychom ty data neduplikovali, nebo naopak se potom nedozvěděli, že úplně jiná data jsou v ekonomickém systému, úplně data jsou jiný v modelu a jiný ve facility, tak musíme tyhle ty tři databáze propojit, a tohle to pro nás znamená ten komplexní BIM do budoucnosti v rámci digitálního dvojčete a udržitelnosti. Dalším benefitem, už jsem toto zmiňoval, je ta spolupráce a toky informací, kdy všechno je dohledatelné, všechno tam je zaznamenané, kdykoliv se do toho můžu podívat zpětně, jaká informace, jaký ta data tam vlastně tekly, kdy se co řešilo, a to je potom klíčové i pro nějakou budoucí, řekněme, optimalizaci té komunikace. Tak, jak jsem zmínil, využívali jsme CDE BIM 360. Dalším benefitem pro nás je menší ztráta dat mezi jednotlivými fázemi toho životního cyklu. Úplně zjednodušeně, ona to křivka asi nikdy nebude, ale zase se chceme vyvarovat tomu, aby to byla taková ta pomyslná pilka, kdy v každém tom mezibodě mezi jednotlivými fázemi přijdete o kus dat. Díky tomu sdílenému datovému prostředí, díky tomu CDE, člověk je schopný to nějakým způsobem odladit, a ty informace, pokud se tam průběžně plní jednotně podle nějaké metodiky, tak se toho dá dosáhnout. Teď jsme tedy ve fázi projektu, převod do realizace, a tam se ukáže v rámci realizace, jak jsme schopni tedy plnit ten datový standard a ty data v tom efektivně udržovat, využívat i pro nastartování toho facility managementu. Tady ukázka už nějaké vizualizace, budoucnost je za rohem, takhle by to potom tedy měly vypadat, předpokládaný termín je rok 2023, uvidíme, jestli to bude společně se zákonem o BIM v červenci 23. Tak. Když se mě zeptají, proč tedy cestou BIM, nebo co si o té cestě BIM myslím, tak dneska už upřímně řeknu, že je to sice delší, ale za to horší cesta. Nicméně ten pomyslný vrchol a ten strom plodící ovoce na konci za to prostě stojí, a proto to děláme, abychom nakonec to ovoce mohli sklízet a dostali se až do téhleté fáze. Já se s vámi rozloučím citátem, trochu motivací. Nebát se pokroku, nebát se inovací, neznamená to, že musíte všechno, co jste doposud dělali, zmačkat a zahodit do kouta, ale zachovat tu podstatu, přidat tomu tu hodnotu a stvořit tak lepší zítřek. Děkuji za pozornost.